Takže mikrofon zapnutý, dobrý tam nastavený, ovladač taky, sluchátka tam zapojený, jo. A se můžu jít natáčet, jestli vůbec v tom videu jdu slyšet, protože ty vole, já jsem zapl gajtáčko. Ty vole, já jsem zapl video, co se stalo? Dámy a pánové, vítám vás tady u dalšího videa. Když se tady kouknu, tak je to asi po měsíci, hnedka se to zjistím. No tady mám hromadu soukromých videí, z čeho jsem dělal třeba shorts nebo tak, nebo TikToky, můžete se dát na TikToku samozřejmě. Před 3 týdny vyšlo poslední video, to bylo 25.8. Potom vyšlo video 15.8. Potom vyšlo video, nevím kdy, hodně dávno. 29.7. No. Přemýšlel jsem. Už jsme to dotáhli celkem daleko. No. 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 Jak se to jako dá vzít, jo? Jakoby... Jak dlouho už natáčím? Přes 3 roky asi. Asi jo. Dotáhli jsme to celkem daleko a... Já nevím. Mně se to... Nechce úplně ukončovat, jakoby... YouTube a tak. Mám teďka hromadu dalších věcí, co vlastně dělám ve svém životě. Nasadím si do auta, pojedem se trošičku a vezmem starý Mustang a to je taková klasika, ty vole. Je jasný. Mám hromadu prostě dalších zálib, jakoby, který jsem si našel, jo. Prostě s Tomíkem, Tomík už ani nemá PlayStation Plus, pán nemá PlayStation 5, PlayStation 4 už mu to nedává, má stejně notebook. Mám prostě počítač, takže to se tak nějak naše cesty, kromě Fortniteu, což teďka spolu hrajeme celkem často, zase, tak se naše cesty v hraní, ale jenom v hraní, pozor, jenom v hraní, tak se naše cesty tak nějak rozdělily. A to asi upřímně nás všech ve verc. Začalo to tím, že jak byl na podzim minulý rok ta OG sezóna ve Fortniteu, tak někteří z nás začali hrát Fortnite, někteří z nás zůstali u větáčka. Fortnite se hrál strašně dlouho, potom se koupili PS5, bohužel PS5 má jenom půlka lidí třeba z věc, že jo, zbytek má třeba počítač, jako třeba Honza nebo tak. A no, potom to vypadá tak, že když napíšu do verce, se nejde jenom se natočit nebo tak, tak prostě už nikdo nejde, že jo, nebo naopak, když zase hraje někdo z verc, třeba Mefy, Áďo, kdokoliv, tak zase já nejsem doma, že jo. Prostě Už to není tak, jak dřív, teoreticky jsem si říkal, že to bude prostě dobrý, kámo, že budeme natáčet videa a takový, a nic jako netrvá, nic prostě není na pořád, že jo, prostě Veverc. Blackwood tam nedávno teďka napsal, že je to tady nějaký mrtvý ta skupina, jo, že tam 10 dní nikdo nic prostě nenapsal, nikdo tam nic neposlal a jo, prostě je to mrtvý, když teďka teda se jde se ráno do školy, že jo, vrátíte se ze školy. A většina z nás prostě jde ven a jsme venku až tamhle do 10, že jo, už nám není tamhle 13, jako dřív, že musíme být v 6 doma a potom nemáme ještě doma co dělat, že jo, kromě úkolů, tak si ještě zapneme, dáme PS-ko a jdeme něco natočit a takový, takhle už to vůbec to není, takže proto nic ani jako pořádně nevychází žádný videa, jsem tady sám dneska. Kdybyste mi chtělo, tak bych mohl s někým natáčet. Jenže by to byla PS4 a nemohl bych s ním hrát, že jo, protože já mám PS5 verzi GTAčka a prostě nevím, no, dřív mám tam tady 130 friendů na tom, na PSku a z toho i hraje teďka třeba 11 a dřív to bylo prostě 40 nebo tak něco, nevím. A hádám, že ani tady tohoto video neuvidí, nevím, skoro nikdo vlastně, podle mě. Prostě, kdo by se koukal na video tady od Verz, kde tady byly totální sračky a přes měsíc jsem nic nevydával, jo. Ale zkusíme udělat comeback, lidi. Zkusíme se k tomu vrátit, ale už to nebude jako dřív. Nejde to, aby to bylo jako dřív. Nebo možná jo, ale nebude to určitě jakože každý den prostě vyjde video tam z GTAčka nebo z Minecraftu nebo tak. To bude prostě jenom občas něco, když jakoby se budeme nudit nebo tak třeba, tak prostě natočíme tam na GTAčko nebo dáme nějaký stream, že jo. Ještě Gran Turismo bude pokračovat, Formule možná budou zase,
ty byly celkem dost byly dobrý, byla to dobrá série. Jako na YouTube si myslím, jak to bylo úspěšný a to by mohlo pokračovat dál, že jo. Občas nějaký ten stream z GTAčka možná, nějaký video z GTAčka, občas něco z Minecraftu. Ještě bych se chtěl vrátit k Forestu. Jo, Forest máme rozehraný, ale jak jsem říkal, Forest jsme hráli pár dní a zase nás to přešlo. A přemýšlel jsem, bavili jsme se s Tomíkem dneska o tom. Možná by mohl vycházet nějaký content, ne úplně jakoby hry, ale prostě něco, aby nás to jako bavilo, aby jsme si prostě našli něco jiného, protože prostě ten daily content, tak to bylo takový prostě dobrý, jo? Ale vždycky jsem si říkal, že chci mít 1000 odběratelů. Jenže poslední, já to přiznám, poslední rok a půl, tak je to vždycky tak, že já začnu něco natáčet, jo? Potom, že jo, vydám videa, nepřibývají žádný odběr, že jo, ale jakmile natáčím třeba už 2 týdny, tak začnou přibývat ty odběry. Jenže mě to zase potom čas, tak mě to prostě omrzí. Takže musíme prostě dělat nějaký změny, musíme to jako střídat. To natáčení, že jednou bude natáčení tam na GTAčko, jednou to tamhle bude. Já nevím, s Tomíkem jezdíme prostě, bavil jsem se o tom s Blackwoodem. S Tomíkem jezdíme na kole, prostě děláme tam sračky. Sice nejsme na tom nějaký extra dobří nebo tak. Prostě začali jsme tamhle před rokem jezdit, začalo nás to bavit, teďka jsme si koupili, nebo já jsem si koupil, to mi se teďka bude kupovat jakoby konečně nějaký pořádný kola. A mohli bychom taky z toho někdy něco natočit, jakoby jak tady prostě, a nevím, fakt jako cokoliv, jo, budeme jezdit i přes zimu, tak můžeme tamhle prostě ve sněhu něco dělat, jo, tamhle na Halloween, tak jsem tak mě taky, už jsem nějaký nápad, co budeme dělat a nevím, myslím si, že by to mohlo být celkem fajn, tak by se to mohli vyzkoušet a jo, hnedka zítra, vlastně to natáčím den předtím, než to vyjde, vyšlo teďka shorts, teďka vychází tady tohoto, na co se teďka koukáte, další den by mohlo být třeba, mě napadlo, jakoby, nebudu žádný video točit, jenom prostě se stříhám nějaký klipy. Prostě z Fortniteu nebo celkově prostě z hraní, vlastně teďka jsem všechno odstranil, protože jsem na něm místo, to je jedno. Z Fortniteu nějaký klipy vezmu, hodím to prostě do toho mýho stříhacího programu, tam to se stříhám a udělám prostě to nejlepší tam z Fortniteu, víš co, jakoby, co bylo tam třeba za poslední půl rok, jo? A budou tam prostě jenom klipy, kde prostě jenom se budeme smát a budou tam prostě nějaký ohvadění, nějaký faily a tak, takže to by mohlo být celkem dobrý. Jo, tady můžete vidět to GTAčko. To jsem vlastně zapl jenom, protože mi to napadlo, že bych si nemohl projet v autě a natočit tady nějaký to video, kdybych něco řekl, ale jinak vlastně nemám tady co dělat, jo? Mám 2,6 milionů, to je málo, auta, vůbec přijde nějaký nový auta, já nevím. To Mercedesa mám, hádám, že tady už taky nic nepřidaný, tohoto jsem si chtěl koupit ještě, tohoto jsem si chtěl koupit, jenže když už to nehraju a nemám to ani s kým hrát, tak je to těžký, zkusím ještě někoho sehnat, ale nebo mě napadlo, že bych si odinstaloval PS5 verzi a začal by to zase hrát na PS4. Mohl by se vrátit Blackwood, možná Pája, kdyby se mu chtělo ještě. Kaďák, s tím jsem nehrál ani nepamatuju. Nevím kdo všechno, je to hodně lidí. Je to fakt dost lidí, kteří by se mohli vrátit prostě. A jo, nesmím chtít jenom já, musíte chtít i vy. A i ostatní kluci z Verc. A jo, uvidíme teda, jak to bude teďka vypadat, prostě teďka budu třeba týden nějaký videa vydávat, uvidíme, co bude mít jaký úspěch, jako třeba ty klipy z toho Fortniteu, nebo třeba něco z toho reálního života, to si asi ještě počkáte, to bude chtít čas, než začnu něco takového natáčet a jo, tak to je tady pro dnešek všechno, mějte se hezky a čau gobelo.